Zdraví vás Beta u svého prvního podcastu. Máme zde Carlosa. Čau, čau, Beta. Prážu. Čau. A Albího. Čauko. Dnešní téma, kluci, bude o vašem veleúspěšném videu, kde se vám povedlo vykopat se v bazénu popové hvězdy Eda Sheerana. Jak a koho to napadlo? To klidně můžu říct rovnou já. Vlastně s klukama si dáme už třeba, dejme tomu, je to půl rok, co se dáme vždycky, nějaký den se domluvíme, sedneme a domluvíme vlastně natáčení, co se bude natáčet, jaký videa. A je to třeba, dejme tomu, 3 měsíce, kdy jsme se domluvali na nějakých videích a vlastně ještě náš bývalý spolubydlící a bývalý člen Bety, Kuba, vlastně tak zmínil nápad toho, že bychom mohli vlastně natočit tohle video, že jo, k Edovi Sheeranovi, protože on byl jeho velký fanoušek, že jo. A to, že nám řekl o tomhle baráku. A my máme jakoby různý sekce videí, kde máme rozplánovaný, kdo co bude točit. Je Práža, Pimps, Beta, Nene vlastně, ten si dělá svoji hudbu, takže to vlastně to neřešíme my. A tenhle nápad se napsal vlastně do Pimps, už je to nějakou dobu. A teďka nedávno jsme se rozhodli s klukama, už je to třeba 2 měsíce zpátky, kdy jsme koupili letenky. Tuším, bylo to 2. ledna. 2. ledna jsme to kupovali hned po Silvestru. No. 2. ledna jsme hned kupovali letenky a koukali jsme, nejlevnější letenky byly vlastně až někdy někdy jsme tam letěli, 20. Konec ledna to bylo? Konec ledna. No. Prostě vlastně za měsíc jsme hnedka letěli. 25 nebo 26 jsme letěli. Chtěli jsme tohle natočit ASAP, takže vlastně jsme tam letěli hnedka koncem ledna. A to už potom vlastně vznikalo hrozně spontánně. Jsme dokonce kecali, vlastně i s tebou jsme o tom kecali, že jo, jsme o tom kecali, co jak bys tam mohl natočit, na co se nám bachá, tak. A vlastně už jsme potom rovnou letěli. Kdy Prážu jsme přemluvili, abys tam rovnou natočil nějaký video, takže domluvil vlastně kluka, kolik má 17letý kluk z Vestemu, Chris. Takže jsme rovnou udělali z toho takový výlet a jeli jsme tam. Jak to spojit, aby jsme mohli všichni, no. Takže to nějak tak napadlo všechny, ale inspirace byla trošku teda od Kuby kvůli tomu, že Eda Sheerana měl rád. Hmm. Ale ten barák a tak jste si našli sami? Jo, jasně. My se říkám, prostě ten nápad vzniknul teda z jeho hlavy, to samozřejmě. Ale prostě dává, v té době jsme se všichni spolupracovali a dávali jsme to do různých sekcí. Takže jsme vlastně to tam hodili do sekce PEMS, že jsme s toho nechtěli něco tam natočit. A už potom neřešíš, či to byl nápad, jestli jakoby jeho nebo Karlov, no, nebo tam jenom Albího, si můžu, prostě. Tak to jsou úplně normální věci, prostě já občas řeknu nápad a vy ho pak uděláte, nebo no, řeknete jasný, nápad jasný, a já ho udělám, ale je to, že to rozdělí prostě, k komu se to hodí nejvíc. Rozhodně. Se dělíme o nápady, tady to není nic, tyho, že bychom si řekli, jo, to je moje, budu točit jenom já, jasný. Ale mně tohle vzniklo fakt tak, že prostě Kuba vyšel z pokoje a říká, ale tyho, viděl jsem, že Sheeran má bazén uprostřed pole ve tvaru srdce, mohli bychom to udělat, co? A přímo jak kdyby, víš, že přímo řekl, hele, mohli bychom to udělat. A my jsme se potom střetli na internetu s tím, že on to chtěl udělat, ale my už jsme měli měsíc dopředu koupené letenky a zabukovaný hotely, zabukovaný auto, tak jsme si řekli, hele, nebudeme to rušit kvůli němu, že jo, když to on teďka chce udělat, když odešel z Bety. Takže tak, no, tady jsme se právě střetli s tímhle. Jo, takže jakoby, ono to je věc názoru, hrozně. Co je dobře, co není. Ale každopádně teda ten trip, tak ten sám o sobě, to bylo extrémně nakrátko, jeli jsme tam na 4 dny, vlastně celou dobu jsme jenom natáčeli, dojeli jsme první den, jsme letěli jsme z Ostravy, to stálo prostě myslím 120 korun, a letěli jsme z Ostravy, což byla teda dobrá kuriozitka, že nevím, jestli jste si to všimli, tak za prvý teda, bylo to nejmenší letiště, kde jsem byl, a za druhý, jak nás tam poznala na tom letišti, ta paní, co nás má kontrolovat, ta byla mladá jenom, kolik mohli, třeba tak 20, no, tak třeba mě vůbec nekontrolovala, že jo? Mě taky ne. Kdybych měl něco u sebe, tak vůbec jako nezájem. takže to bylo docela jako nebezpečný. To jo, ale stejně si musel procházet, kde to detektovalo ty věci, takže tam by to jako bylo. Jasně. To zase jako jo, no. Každopádně doletěli jsme do Londýna. A první komplikace bylo auto, kdy jsme s Prážou extrémně vtipným způsobem, to ani nebudu vysvětlovat tady, koupili auto. Počkej, první komplikace byla v Ostravě, když nás zapomněl odbavit. Jo, vlastně. A jo, no, to je... já letec, totální cestovatel, tak jsem nás zapomněl odbavit a teď jsme tam došli a měli jsme 17 minut na to, aby nás odbavila. A říkala, že prostě pokud to nestihnu, tak všichni budou platit 16. To jo, ale ještě vtipný bylo, že... My jsme tam čekali za nějakou ženskou, ne? Jo. A hádali jsme se, kdo si tam půjde stoupnout, ne? A prostě dělali jsme si z toho srandu klasicky, že nikdo tam nechtěl jít, ne? A no a pak jsme tam došli a ona, no máte asi kolik říkala, 8-10 minut na to, aby nás odbavila. No.
A teď ještě tam došla jedna typka z nějaké letecké společnosti a chtěla se jí na něco zeptat, ne, když ona nás odbavila. A ona, ne, teď ne, neruš, neruš, teď nemůžu. A ona, ona prý pak. Úplně zmlkla, úplně šla. Takže takový, jako stalo se nám hrozně moc komplikací, ale ta jakoby velká co, když jsme doletěli do Londýna, tak jsme hledali, odkud jsme si půjčili to auto, ne? A teď jdeme na k té společnosti, tam stejně nějaký prostě, no, prostě došli jsme tam za tím týpkem a to a říkáme mu, že máme teda jakoby tu rezervaci, on nás tam nemohl najít furt, já mu říkám, že to máme přes Booking, a on furt to nemohl najít, ne? A teď říká, OK, tak já vám to budu muset asi nějak jako zrušit a objednat tady, ne? A říkám, ty vole, no tak to zkus jinak. Tak zavolal potom nějakýho manažera a ten si kouknul, že mají ještě jakoby druhou sekci, kde mají ty bookingy přímo z bookingu. A teď, že nás tam našel, ale že to máme, měli jsme to zabukovaný na jiném letišti, který bylo úplně na druhé straně Anglie. A říkám, okay, ale jenom tak... ten point, proč to bylo, tak my jsme chtěli objet na to auto, že jo? Ne, a my jsme chtěli toho malýho Fiata, který byl hrozně vtipný. Jo. A Kajo tam nechtěl. A to bylo taky dobrý. Počkej, Kajo odešel nahoru, ne? A říkám, my to objednáme. No, tak byli jsme na chvilku a pak volám telefon a volám Kajovi, říkám, hele, žádný jiný auto tady není, musíme vzít toho Fiata. Tak bych volám pryt, tak ho vem, když nic jiného není, no. A, no a pak dojeli jsme vlastně na to letiště, že jo, a nebo počkej, co jsem chtěl teďka. No to teď jsme... Jo, že jsme objednávali jsme to auto, no a ona, my jsme to objednávali z toho letiště, kam jsme měli přiletět. Jenom, že on tam ten Fiat nebyl. A ono nás to automaticky přesměrovalo na jiné letiště, ale bez toho, aby nám to řeklo. Kde ten Fiat je. Takže to bylo to fuck up. Takže fuck up, no, totální. Takže to objednávali prostě oni, chápeš? Jo. No. Nebyl jsem tam já, tak to posrali. Jasně. Jak jste to nakonec borci vyřešili? Měli jste na to druhé letiště, nebo jste to nebavili tam? Ne, to bylo fakt jako daleko, to by se mi vyplatilo. Takže nějakým způsobem jsme to s nimi vyřešili, byli tady jako hodně v pohodě, ale zaplatili jsme za to na místě teda 15 000. Nakonec to auto místo 2000 stálo, myslím, něco pod 5000, s tím, že 10 000 nám vrátili jako zálohu. Protože tam byly poplatky, které nebyly na tom netu, že? Ale to je takhle vždycky, že? No jasně. Tam bylo... Třeba po 30 řidič. Po 26 řidič, tak musíš platit nějaký libry a tak dále. Hele, nicméně, pak jsme vlastně se přesunuli do města Ipswich. Už jsme si potom půjčili to auto a jeli jsme do města Ipswich, co jsme si našli. Což bylo největší město poblíž toho, kde bydlí teda ten Ed Sheeran, nechci to přímo jmenovat to město. A dá se to jednoduše dohledat, což je vtipný. Každopádně tak jsme tam přespali noc, tam jsme platili mimochodem teda, že jsme zaspali, tak jsme platili za hotel dalších 10 liber. A ještě ten pokoj. No, že byla zima v noci. Jo. No a tam byla zase zima, já už tam měl nemocný, že jo, už říkám koronavirus, úplně zdechnu. A teď jdeme na ten pokoj, hrozná zima, furt jsme nevěděli, jak to udělat, ne. A ráno staneme, a Karel, tyva, tady je termostat, ne. Nebo, ne, určitě. Tam byl přímo, jak prostě ta... Tam přímo mojí postele, víš co, tam byla prostě taková krabička, já říkám, co to je, tak jsem na to čukl. A tam 19 stupňů. A my prostě ještě řešíme, no, to je určitě low cost, tak tam nemají topení, že jo, víc. Všechno jsme jeli low cost, ale prostě potom vlastně za ty pokuty jsme zaplatili víc než low cost. No, ale potom jsme tady šli k autu, co jsme parkovali. A jedeme chviličku a já říkám, tyjo, co je tohle? A to byla pokuta za oknem, že jo? Dalších 25 liber za pokutu. Pane tam bylo, ne? Je 50, když bychom nás zaplatili do 14 dní. Ale to bylo... ta pokuta byla tahle? Hele, my jsme zaparkovali to autem, jak jsme parkovali, tak jsme dali do toho Ipswiche, že jo? A teď říkám, kam jako dáme auto. Jeli jsme kolem toho hotelu, aby jsme byli co nejblíž, že jo? Klasicky. A teď vidím prostě velký kopec a stojí tam v řadě auta, ne? A říkám, tak nevidím značku žádnou, že se nemůže parkovat nic, tak jsem tam práskl, že jo. Ráno dojedem k autu a jediný auto tam bylo na té ulici, ne? Tak mi úplně, tyjo, to je nějaký divný, ne? Může se tam stát. A právě jsme jeli a viděli jsme tu pokutu a my jsme došli nějak autu 10, třeba 10:35 a ten týpek nám dal pokutu 10, tak 25, třeba o 10 minut jsme se jako reálně fikli. Že kdybychom nezaspali na hotelu, tak my nemáme žádnou pokutu ani, víš? Takže na tom to nejvtipnější. Kvůli zaspání máte ty pokuty. No, jestli, jo, pozdější checkout a pak ještě zaparkování. No. Jak se říká, raní ptáči dal do skáče, prostě fakt spánek je u nás největší problém. Jako to. A tady vložně tohle byla pěkná situace na to, aby nám to ukázala.
Takže takhle se to stalo. A co to bylo za pokutu? Bylo tam napsané jako za co, že jste tam nesměli stát, protože tam nesměli za to stání, no. Jenom tam jsou nějaký povolení, nebo co? No možná ty speciální ulice, to mám taky na ulici, že když je malá ulice, je na tom třeba velký hotel, tak pak z toho hotelu bydli, jakože parkují před lidma, víš co, parak. No, ono je nejvíc psycho to, že já jsem musel řídit na pravý straně. A ještě... Na pravý. Na pravý straně jsem měl volant, na levý jezdíš, že jo? A teď ještě seš zmatený z těch křižovatek, tak a teď ještě si říkáš, ty vole, kde zaparkuju? Prostě parkovalka, ano. A kluci, pojď, jak to tady je v půdě. A to už neřeknou. Zase jsme za to mohli my. To ne, jenom za ten hotel. Za to odbavení. Jasně, jasně. A hlavně za to auto. No ale každopádně to další ráno, už jsme tady jeli s tím Edem Šíranem. A mimochodem, na tohle vlastně jakoby, na tohle reagoval dokonce jeden youtuber. A jakoby vlastně nás tam de facto disil, když řeknu, že to byla totální kravina nebo tak. Ale vlastně sám ten nápad o sobě, je nám 20 vlastně, 25, 22, 20. Mladí kluci, ok, ty už jsi trošku jako dědek. A víš, a teď ten nápad, jako řekneš, hele ty borci, pojedeme do Anglie, skočíme do Vyšíradovi do bazéru a pojedeme zpátky. Prostě je to totální kravina, jakoby nikoho by to normálně nenapadlo. Ale nás jako youtubery to prostě napadlo, bylo to hrozně takový, nevím, spontánní nápad, ne? A už jak jsme byli před tím barákem, vlastně to vyrašíra, tak všichni už jako ten žaludek, už se presoval trošičku. Jo, jako měl jsem jinak adrenalin. Hlavně když jsme jeli okolo toho baráku, že jo? Jo, a těch 20 kamer tam okolo, no 12 jsme myslím napočítali, ale... Ne, malé ranecích tam, to byly prostě všude, na každém baráku byly 4 třeba, víc. A hlavně to, a když jsem se díval ještě zpátky na ten záznam, tak on má ty vysoký ploty, tak on má nahoře ostny, že jo, všimli jste si toho? To má jak ve věznici. Wow, okay. Šílenost těžká úplně. Já si myslím, že jsme tam dostali tak jednoduše na to. A to bylo fakt jako totální stres, už jsme potom až zastavili, už jsem jim říkal, jako, že to je, já jsem nemocný, zůstanu v autě. Jo. Abych vás mohl vysednout a odvíct. A vlastně už jsme potom, projeli jsme to ještě dvakrát, ne třikrát jsme projeli ještě rušíren barák, že jsem vlastně jeli tam, pak zpátky ještě podívat se okolo a pak ještě jednou zpátky a pak jsme to objeli celý a říkali jsme už teda teďka jdem. A v tom momentu jsme prostě jako říkali serem na to, prostě už nemáme co ztratit, že prostě buď nás zavřou nebo ne. Tak prostě nejdeš tam s tím, že pak tam nejdeš, víš co? No jasně, to prostě jsme nechtěli udělat. Tak jsme zastavili u toho a už jsme teda běželi jenom, už jsme se jenom převlíkli a běželi jsme do toho. Carlos běžel první, protože jsme chtěli, aby jsme měli záběr vlastně toho, jak skáče on do bazénu. Pak jsem chtěl, aby vlastně Práža nastočil oba dva ze zadu, aby jsme měli záběr jakoby ze zadu. Potom Práža skočí hnedka za ním do bazénu, aby točili mě, jak já ještě skočím do bazénu. My jsme měli prostě jako fakt všechny komplet záběry, vyloženě jako takticky. No a nakonec vlastně teď přelízáme plot, Karol už prostě říká, seru na to. Přeskočil ten plot, jak totální hollywoodská hvězda. Teď Práža za ním, ok, tak dodat taky, šup, hnedka, teď zase já zase mám rozbil. A teď běžíme, stojíme za tím plotem a všichni, tyvo, tam je ten bazén, ne? Že on to tak a Karol podruhý, seru na to. Běžel, rozběhl se úplně, teď jsme viděli jenom ty tři schůdky, tam vlastně byly jakože tři schody a pak byl se šup přímo úplně do toho bazénu. Tak Karol se zauposedal, tak jsem zastavil na třetím schodu. Smočil si jenom prdel a říká, pojďte borci, tak právě jsem vlastně taky lekl, tak tam taky jenom stál a říkal, tak co teď, ne, co on teď dělal, tak jsem se jenom rozhlídl, co tam vlastně je v tom, že to bylo prostě třeba 5-10 sekund, co jsme tam byli, tak jsem se jenom podíval, běžel jsem za ním a taky jsem se smočil, aby jsme mohli říct, že jsme v tom bazéně byli a vyběhli jsme pryč a prostě. Ono je hlavně potřeba říct, že byla extrémní zima. No šelena. A prostě ta voda byla brutálně studená. To mě hodně odradilo. Jo. A já taky, já právě říkám, ty úplně, že jsme tam, tak zpětně jsme říkali, že jsme tam jako mohli prostě skočit, no. Ale bylo to fakt tak ledový a prostě úplně v té hlavě má, že jeli jsme okolo toho baráku, tam prostě všude kamery a říkáš si 200 metrů od tebe, jsou úplně nějaký zabijáci, že jo, vyhazovači, který za tobou za chvíli vyběhnou a máš pár sekund, aby si prostě utek. To, že jim potom nevyběhli, to je druhá věc, no. Jako reálně, kdyby nás chytli, tak nám dají hrozně přes držku. No, to je. A co je lepší, jako smočíš se, řekneš to, hele, dokázal jsi to, reálně, nebo to mít ani třeba nebudeš ty záběry a ještě dostaneš přes držku, jako víš co, že lepší je jako udělat to takhle. Jako reálně si myslím, že kdybychom se tam vykoupali minutu, tak se nic nestane. Jo, zpětně jo, ale zase třeba doběhl jsem tam já, že jo, úplně první, šel jsem do toho,
teď jak si seběhl ty schodky, jak říká Albi, tak hnedka, víš co, studená voda automaticky, jako fakt extrémně studená voda. A teď vidíš sešup, který nevíš, jak je hluboký ani. Takže jsem tam nechtěl skákat, ale tak, no, to věřím, že bychom to oběhli a šli po těch schodech, teď zpětně a něco, jo, víš, jo. Že... Tak... A i adrenalin v tu chvíli, no, víš, ten adrenalin byl šílený. To je úplně, jsme byli ve stresu, aby tam, víš, furt jsme koukali, jestli někdo neběží, nebo něco takového. No. Přece jenom jsi u nejposlouchanější interpreta, který vydělává miliony dolarů, víš co, měsíčně. Denně, no, jakože... Ono třeba, já jsem byl relativně v pohodě, dokud jsem neviděl ty kamery na tom baráku. Ale kámo, jak jedeš okolo toho baráku a všude tam máš kamery. Pevnost, kámo, právě, tak to úplně si říkáš, tak to 100% musí mít hlídaný i tohle, no. A tak to pochopitelně více cení si soukromí, protože je to fakt známá hvězda hrozně. Ale zeptám se, myslíte si, že to takhle dopadlo vlastně líp? Že takhle jste mu vlastně mohli zašpinit ten bazén, kdybyste do toho vlastně skočili a takhle jste mu to mohli zašpinit. Další a point, slyšeli jste třeba nějaké zvuky, třeba psů nebo někoho, nebo absolutně bylo ticho, takže... Tam bylo absolutně ticho, ty jsi doběhl, že přelezl jsi ten plot, běžel, za jediný co jsi sešel, takže ti čvachtají boty, protože tam bylo extrémní mokro na tom pole, nebo co tam bylo, v těch sadech. Takže ty, já když jsi běžel zpátky, tak já už jsem se nedával ani boty, já jsem běžel prostě v ponožkách. Že prostě jsem byl extrémně mokrý. A i tak ty boty byly totálně promočený. No jo, z toho jak jsi běžel tam. Tak jsem skočil v botech, no. No a jak jsi říkal, že s tím skákáním do toho bazénu, no tak to je další věc, že teď když nás jako lidi, pár lidí, když si za to, že jsme vlezli na cizí pozemek, že jo, tak jsem rád, že jsme tam neskočili, protože to už by bylo úplně takový, víš, že teď je to takový, že prostě jsme tam doběhli, dokázali jsme to a šli jsme hnedka zpátky. Ne, jasně, neměli jsme žádný bordel. Neudělali jsme žádný bordel, teď kdybys tam skočil, tak mu zašpiníš bazén. Určitě by se tam ještě něco stalo, co by se lidi našli, víc, co, za co by tě ukamenovali. Já si nemyslím, že zašpiníš bazén tím, že tam, neřeknu v botech a tak, ale jako... No jasně, ale cokoliv, víš, jako lidi si to najdou. Jo, prostě. To se najdou vždycky, tak to jako jiný nebude, no. A stejně to lepší, víš co, jako pocitově, ne? Jo. Se ti někdo koupal, ale reálně v bazénu, že tam čvachtnul a rychle utekl, no. Jo, jestli stejně reálně jsme se bavili o tom, že to pravděpodobně není, buď to není bazén, ve kterém se jako koupe, že se v něm koupal dřív a teď už ho má... Prostě jenom jako rekreační. No. On to má údajně udělaný jako pro zvířata, aby si to mohli napít. No, tak. To, a nebo někdo z vás, nevím kdo to byl, ale někdo z vás říkal, že to může být i tak, že on tam občas přijede a ten bazén se vyčistí před tím, než tam přijede vždycky. Tak takový to, že víš co, tam reálně jako nebydlí everyday. No. On bydlí někde úplně jinde, kde prostě z adresu nevíš, ale tohle je jeho největší panství, kam prostě si jezdí psát texty, bere textaře a prostě takový, když se být ten chill, tak si prostě jede tam, protože tam vyrůstal, že jo? Jasně. Jo, to dává smysl. A to on, proč by se o barák, kde nikdo není, měl extrémně starat, ty ho jenom udržuješ, že jo? A on když tam dojede, tak vyčistit bazén, to už je otázka dne, kámo, reálně, aby vypadal hezky, že tam ten člověk dojede. A podle toho, jak to tam vypadalo, jako voda byla nádherná, byla čistá, byla tyrkysová, jako už neříkám ne. Ale ten zbytek okolo, že šlo vidět, že se to jenom udržuje, víš, že nic jako, že bys řekl, wow, jako krásné, nádherná zahrada, jako to je šlo vidět. Je to jenom pole, je to prostě pole a tam nějaký rybník, víš co, takový jako, že... No ale kolem toho rybníka měl vole krásnou trávu zase, víš co, všiml jsi z toho, měl fotbalovou trávu, no má. Kolem rybníka celýho, co se nevšimne? Hej, kámo, jako jo, tak v tu chvíli úplně byl poslední noc, myslím, jak vypadá tráva. No. Jo, že bych tam ještě lehl a kochal se tu trávu, tak už jsem ještě neviděl. Tak to ještě, to jsem na to často neviděl. A čekám, když za mě vyběhne nějaký plešatý zabiják a kaká, no, jestli tráva tady. A ještě další point je, že je zima, proč by se měli starat o rybník zimě, to nedává smysl více. Že my jsme si právě vybrali zrovna si myslím ideální čas, kde by se oni řekli, proč by to nějaký debil dělal. Jo, tamhle počasí ještě. Že by tam prostě nikdo normálně jako nešel asi. A zrovna nám padlo ještě docela jako hezký den že bylo hnusně a naraz prostě středa, bylo sluníčko 10 stupňů a... Takže mně vždycky přijde, že když děláme takové věci, tak nám hodně věcí hraje do karet, ani by bychom chtěli. Jo. Že? Prostě náhody. Fakt, my jsme štískaři vlastně. Je to ty pokuty předtím, asi 3-4 jste štístka, no. No, no. To nás neodradí. Aspoň máme storku. Jo, no, totálně. Já se zeptám, jak to teda měl chráněný ten bazén? Byl tam jenom dřevěný plůt, když tam jste říkali, že ten barák měl kamery a šílenosti. Tak jak měl chráněný bazén? Šílenosti.
Měl tam jenom vlastně okolo toho, co jsme zkoukali, tak měl jenom tuje, vlastně takový ty stromečky okolo, aby to nešlo vidět zvenku, ale koukali jsme i na vyvýšený jakoby stromy, koukali jsme na budovu, která přímo koukala na to, a neměl tam žádnou kameru, která by na to koukala. Já si myslím, že tam neměl nic, jako reálně si myslím, že tam neměl žádnou jakoby obranu nebo tak. Já si taky myslím, že ne, ale to bylo fakt, kdyby šel někam na statek prostě. Vložně, jak na Moravě u nás. Ani ne na soukromý pozemek jako někoho, kdo tam bydlí, ale spíš jako na statek, když jdeš. Že? Na Vinohrad. No, úplně. No, totálně. A jak jste vyřešili pak to ukončení, protože museli jste být mokrý, byla zima, takže jste naběhli do auta. Jak jste vyřešili tu zimu, jakože vlastně jste promočení a co teďka? Měli jste tam nějaký deky nebo teplý oblečení schovaný v autě? Ne, jenom jsme se převlíkli a věci, které jsme vlastně měli, tak jsme si je sundali. Který jsme měli my, já zprávě, Karol neměl nic. Důležitá věc, co jsme, než jsme vyjeli, co baťohu bylo, že se bereme ručník, že ho bude se tam koupat. A náhradní trenky a ponožky na převlečení. Nečekal jsem, že tam půjdeme věcech, takže jsem si nebral náhradní věci. Zabral jsem si dvě trika maximálně. Katě jsem si nevzal druhý. Takže tak, no, jsme se potom doběhli jsme do auta, já jsem rychle odjel, ještě když jsem byl mokrej, že jo, tak jsem odjel s tím autem, aby jsme prostě byli do toho co nejdál. A právě se furt dohlížel, tyhle se náhodou něco, a pak jsme zastavili na nějakém odpočívadle a tam jsme se převlékli, no. Trenky a tak jsme vyhodili, aby jsme neměli svou mokrý věci a... Takže tam někde válejou vaše trenky Pimps, takže fanoušci, když budou chtít, tak do Anglie a... Do koše samozřejmě, do koše. Do koše, stejně se někdo najde. A takhle to teda skončilo a nikdo za vám nejel a nikdo se vám i neozval. Nic prostě. Já si třeba myslím, že se to k němu dostane, ale... Já si taky myslím, protože se to probírá v Česku a kdyby se mi někdo vykoupal v bazénku a bylo by to na YouTube, tak se taky k němu podle mě rozhodně. Hlavně když jdeš na YouTube a dáš tam Ed Sheeran House, tak my jsme šestý odkaz. Šestý odkaz? Dívali jste se třeba, jestli o vás třeba takhle nepíšou noviny, nebo jestli se o vás zajímá YouTube, nebo takhle, nebo jestli se o vás zajímají v zahraničí? No na tom YouTube se o nás zajímal ten Rady vlastně. Který nám dokonce předtím, než to natočil, tak nám napsal, že nás disí, tak jsme se ptali, jakože vlastně na co šlo a tak. A on nám to všechno vysvětlil, takže jako s ním jsme v pohodě. Samozřejmě chápem jeho názor, furt nesouhlasím s tím, že mě nebaví moc sedět za počítačem celý život a vlastně jenom sedět takhle doma. Mám radši nějaký šílenosti a věci, na který zazpomínám. Samozřejmě ne všechno je úplně zákonný, ale prostě nic špatného jsem neudělal. Neudělali. Množným čísle samozřejmě všichni s kámošima. Ono všechno má svoje pro a proti, víš co? Přesně tak. Ono ve finále, asi nechci vzpomínat na to, že sedíš celý, víš, bude ti 70 a budeš koukat na to, no tak to bylo hezký, to jsem seděl za počítačem. No. Nebo ne, já to spíš myslím právě z toho pohledu, víš, že jsem seděl jako za kompem a ať už jakože se hrajou hry nebo ty reakce, jako to nemyslím jak špatně, každý dělá něco jiného, ale pro mě je tohle mnohem. Já to přirovnám k něčemu, to máš třeba, když v 16 okusíš alkohol. Je to prostě nezákonný, ale chceš to zkusit, protože chceš mít ten zážitek z toho, že jo. Co třeba mývají ostatní, protože dneska jako hodně to, ale on tam jde přesně to. Bylo to nezákonný, nic jsme neudělali, nic jsme nezničili. Jasně. Vzali jsme si z toho tu hodnotu, kterou jsme chtěli, což je ten zážitek. A šli jsme pryč. Jo. Nevidím v tom jako nic špatného, že jo. A nebylo tam, víš, žádný ponižování toho, když jsme se tam dostali, no, jasně, jasně. Všechno právě bylo úplně v pohodě, takže... Taky v tom nevidím jako extrémně nic špatného. Neřeknu, víš, kdyby jsme tam třeba usekli strom, víš, nebo něco jakýno, víš... Ne, a kdyby jsme měli prostě bordel, nebo prostě nechali tam to oblečení, ty boty, nebo tak, skočili do toho bazénu, OK, to jsme měli v plánu, ale neměli jsme to. Nebo kdyby jsme nabádali druhé, to dělají taky, víš, adresa, že jo, do toho, takže podle to bylo jako extrémně korektní prostě, no. Jo. Nezákonný, ale slušný. Ale korektní, no. Jestli jste to vodu nezakalili, nic jste tam neudělali, vlastně nezveřejnili jste na něho adresu, tak v tom nevidím extrémně taky nějaký problém. Trochu bych to přirovnal k tomu, když byli naši rodiče mladí, tak se chodil na Berunky. Taky jsi šel na sousedový pozemek, bylo to nezákonný, měl jsi tam adrenalin, jo. A dokonce si jim něco ukrad. Ne, tady vlastně ani nic neukradla, jestli jsi jim to vodu nezakalil, tak proč ne? To je spíš problematický, kdyby se to dostalo ven, tak každý si pak říká, pojďme k Edu Sheeranovi a představte si, že máte barák, podíváte se do bazénu a tam prostě obrovská linie fanoušků, jak se tam střídají, fotí se vám v bazénu. Takže to by mohlo být problém, ale protože jste nezveřejnili adresu, tak tohle nevznikne.
kvůli vám. Takže já si myslím, že já jsem s tím naprosto v pohodě. No, je to, že jakože, když chceš, tak reálně tu adresu si seženeš jako na internetu, že? Ale ono tam jako celý point toho, proč to těm lidem vadí a prostě hejtujou nás za to, že jsme se vkradli na cizí pozemek, tak je to, že jsi influencer, že jo, a máš nějaký publikum a ty mu ukazuješ, hele, udělal jsem něco nezákonného a je to v pohodě. Oni to berou takhle, že jo. Ale my neříkáme, že to je v pohodě. My jsme nikdy neřekli, že to je v pohodě. My jsme řekli jenom, my si jdeme pro ten zážitek toho, že jsme našli něco, co je prostě na jak kdyby veřejný prostranství, že to nemá hlídaný nic a jdeme se tam prostě okoupat a jdeme zpátky. Nic jsme neudělali a tak. Že jako je to nezákonný, OK, chápu, že jim to vadí, ale zase by měli pochopit i naši stránku. Jako. Jasně, no. Já jsi řekl jsem tam prostě, že to nemá jako nikdo jiný dělat, víš co? No jasně. Není to o tom, no. Jestli tam uvedli tohle, tak to stejně má třeba i Jackass nebo South Park, ne? Nedělejte no, tohle doma, všechno je to fikce a takové, protože no, jasně. Nějaký, se tím vlastně kryjou a... Nějaký blbec se toho chytne a začne skákat, co. Jako myslím, že to vaše oproti třeba Jackass je naprosto v pohodě. Jackass tam ukazují, víš co, jak, prostě jak se tam navzájem mučí, jo, a takové věci. Jackass jsou hodně blázni. A stejně máme z toho srandu a bavíme se o tom, že? No, to je, jasně, protože jsme v Česku a tam to je v Americe, to je velký rozdíl, tady se všechno hrozně řeší, přehnaně až. Teď jsme taky druhá nejnegativnější země na světě, takže... Navíc víš co, že cokoliv uděláte, tak prostě někdo se toho brotí taky vydojit si to svoje. No, takže on, když vás hejtí, tak on z toho má taky views prostě, on z toho má sledující, víš co, takže tady takhle to musíme brát, no. Každopádně, ty si tuším četl článek, ne, o tom? Jo, na první o nás psali, že známí youtubeři se začínají dělat série, kde se vkrádají na cizí pozemky a takových hodně. Tak si dávajte bacha na první, my jsme se vám taky nevkrali. Oni ještě, že to napsali, že a ještě nabádali lidi, aby psali do komentářů, ke komu se mají vkrát příště. Mainstreamový média jsou úžasný. Takže jsem se od toho nasmál těžce. Úplně tam vidím toho člověka, co tam píše o tom. A nejlepší je úplně, jak ten článek působí, že si ten člověk o tom zjistil hrozně moc a jediný, co dělal, tak poslouchal celý to video, jakože má panství, má tam dům na stromě, vlastní hospodu, přesně to, co jsem říkal já v videu, že a týpek to jenom prostě zasekal z toho za 5 minut článek a hodil to tam. A to je taková klasika, bulvární články, ty budou vždycky, lidi to zajímá. Hledají senzaci, jak nesnaží se to vyvotnat co nejvíc, to jde, no. Rytmus je nazývá dobře, bulvární. Co píšou články novináře, co mi vždycky líbí, jak jim dává. Jo, to trvá hezky, no. A i ty fotky, jak si pěkně to dává, ještě tak toho, kdy má koncert a tak, aby prostě to nemohli použít. Viděli jste, kde Rytmus bude na rozhovoru? U Dušana, že jo? Wow. V tom, jak se to jmenuje, jak má to s těma lahůdky, v lahůdkách bude, kámo, Rytmus. Wow, to je skvělé. Bylo teďka ve videu, no. Wow. No taková vsuvka. Vydadu prostě, no. A my jsme teda znovu vrátili k té Anglii, takže potom Edu Sheeranovi jste odjeli. A co byl další plán? Že jste tam byli 4 dny a nejenom 2 kvůli němu, takže co jste dál vymysleli? Co jste dělali, kde jste bydleli? Potom vlastně hlavní plán byl teda Práža. To vlastně, to už potom vlastně, už my jsme natočili svoje. My jsme byli spokojení s Kajou dostatečně, jsme byli v euforii z toho, že máme skvělý video. A teď už jsme prostě říkali, nechali jsme to na Prážovi, že co Prážu bude potřeba natočit, tak jsme natočili. A to si můžu klidně říct. Jo, tak já jsem byl domluvený vlastně s kámošem, který hraje v Akademii West Hamu. Tým z Premier League, ty co koukají na fotbal, tak ví. Ale prostě hustý, řekněme jednoduše mladý kluk, který se dostal do světového fotbalu. Mě to zaujalo a udělal jsem si s ním rozhovor. Dostali jsme se vlastně do Akademie West Hamu, kam je absolutně jako nemožný se dostat. Pokud ani novináři tam jako skoro nepustí, že jo? Pokud nemá nějakou úplně vyšší akreditace. To musím teda říct, jako, že i pro mě, co fotbal jako není pro mě úplně blízký, tak bylo jako crazy vidět něco takového. Tam je to šíleně velký. Takže vás tam pustili všechny? No jo, jasný, všichni jsme tam. Nás tam provedl, no. A ten rozhovor s ním dělal jenom ty Prážo, nebo jste jo, jo. A to, o ten rozhovor ani moc nešlo, to jako rozhovor jsme udělali, protože my jsme si chtěli prostě pokecat a říkám, ať už to jsme máme na kameře. Jo, tam šlo hlavně o to, že já jsem se s ním udělal jako fotbalovou challenge, takže jsem si zkusil, jaký to je proti někomu, kdo hraje jako profi, no. Co je fotbalová challenge, víš nám to nějak objasni? Hele, zkrátka hraješ fotbal proti někomu druhému a dáš si třeba 3 různé disciplíny a kdo je vyhraje.
A já jsem tu první hrál kvůli albumu, nakonec ne, ale... Jasně. Ale ne, bylo prostě vidět, že hraje fotbal profesionálně každý den a jako je mladý, že jo, 17. Bylo to hustý, pro mě to byl třeba obrovský zážitek v tom, že nikdy jsem v takýhle akademii nebyl a jo. Vidíš to jenom v televizi, to je, jak to tam probíhá, pro mě to bylo třeba úplně jako neskutečné. Pro mě byl zážitek, když říkal, kolik mají týdně plat. Jo, to je říkej. Což nebudem určitě říkat, jo. Jasně, ale jako to mě překvapilo. Na sváču mají, no, jako. ale je to fajn, no. Jako 17 to letech, to je šílenost těžká. A zase to musí věnovat docela celý svůj život. No vlastně, já tomu rozumím jako naprosto, no. Jako, že zase to... To je to, co jsem nikdy nepochopil na fotbale, já jsem si vždycky říkal, za co mají tolik peněz a tak. A reálně ten největší hustle, prostě od rána do večera mi naplánovaný prostě trénink a tohle. Tomu dávají život. Crazy, fakt jakože... Jako ty peníze já třeba osobně úplně nechápu, myslím si, že by to nemuselo být až tolik, jo, ale chápu, že prostě tomu fakt věnuješ celý život, ani nejsi s rodinou, myslím. Že furt cestuješ, že buď seš v letadle, anebo jsi na hřiště a cvičíš, takže to takový, jako, není to asi zrovna nejzábavnější život. No, no, hlavně mentálně to musí být úplně šilný. Tak ale se, oni potom ve 30 skončí, že mají vlastně celý život před sebou, ale udělali spoustu do nějaký historie, do nějaký kultury, do fotbalu udělali velkou díru a vydělali spoustu peněz. Mají velký jméno, takže oni vlastně do 30 makají jak prasata. A potom o 30 mají... Já zase věřím, že potom jak skončují, tak mají určitě nějaký zdravotní problémy, protože takhle vrcholový sport jen tak dělat nemůžeš, aby se nic pro tom zdravotně nestalo. Co myslíš? Mají problémy s kloubama, určitě. Tak já jsem se o tom četl, fakt mají jako problémy s kloubama a tak, ale nejhorší jsou na tom ti, co hrají třeba americký fotbal. Děti mají prostě otřesy mozku a tak, že prostě jsou třeba pak dementní a tak, že tam je to hodně katastrofální. Ale já jsem to třeba u profi fotbalistů jakoby nezažil. Nevím, jak je to třeba v Čechách, ale co se týče jako zahraničí, myslím ten úplně top fotbal, což třeba ten Chris už West Ham, to je prostě anglická první liga, to bude jako top fotbal a tam už máš ty zdravotní věci na takový úrovni, že už se ti tohle neděje, nebo minimálně se to nedostává ven. Nevím, jo, určitě v Čechách to bude možná horší, protože nemáš zdravotní věci. Víš co, tam rehabilituješ, každý den prostě chodíš do těch saun, který jsou v mínusu, že jo? A takovýhle všechny věci. Já se nebavím o tom, ale když oni hrají, já se bavím o tom, když už jako dohrávám. Ne, já to chápu. Hele, ne, ale nezachytil jsem to, no, že by... Jo, To spíš to jsem zachytil, tak bankroty, že to nezvládají jako mentálně. No, tak to už je. A finančně, že oni nezvládají to, že vydělávají prostě miliony každý týden. A najednou jako třeba pomocný trenér vyděláváš jenom 100 tisíce v uvozovkách, ale oni to prostě spoustu to mentálně nezvládne, dostanou se do bankrotu, alkohol, oni prostě neví co se životem. Tam ten problém je, že jako fotbalista máš naplánovaný život pořád, furt, každý den, úplně každý den. A ty, když skončíš s fotbalem, tak ty nevíš, co máš dělat, ty reálně nevíš prostě. No asi, Ty je to tvůj koníček, to je vlastně jediné, co jsi v životě dělal, a pak když vlastně jsi bez toho, tak nevíš, co dělat, protože se tě dál baví. No. A hlavně ty to máš jako naplánovaný každý den, to je jak, když to přirovnám k tomu, jak když chodíš do práce a pak máš dělat sám na sebe. Je to mnohem složitější dělat sám na sebe, protože si to sám prostě plánuješ a nemáš to naplánovaný. Buď tam v 8, pak ve 3 pojď tady, máš to sám, no. Hele, Ronaldovi je kolik teďka? 35 mu bylo pár dní zpátky, 5. února. A v kolika ti většinou tak jako lidi končí? To měl jako, končit, ne? Bavíš se v kolika končí nebo v kolik je jako vrcholovej úplně top? Průměr. Hele, 32 je takovej ten, že když už je 32, tak tě berou za starýho. Wow. Ale to neznamená, že končíš. Ty furt jako hraješ dál, ale když třeba do Ameriky, kde už ne, to je tak méně atraktivní. Ale bavím se o těch jako úplně top špičce 20 nejlepších na světě. Crazy. Jaromír Jágr třeba hraje hokej jakou dobu, že? No, to je bláze. Už přestal, ne? Ne, furt hraje v Kladně. Fakt. To je šílenec. OK, no. Tak přeskočíme dál, co se stalo teda po Praži? Děláš ty něco dál v Anglii, třeba něco osobního, nějaká zábavička nebo tak, nebo tohle bylo vlastně... Hele, jakože nic moc, no, jakože my jsme ani neměli energie, já jsem byl nemocnej, že jo? Nikomu se nevím... Já jsem fakt měl koronavirus, já jsem ale umřel, nevím ti. Nejlepší, když jsme měli na to fotbalovou challenge, ne? Tak jsme byli na Airbnbčku, prostě na hotelu. A ležíme a Práže říká, ty už bychom měli jet, ne? Měli bychom vyrazit. Ty ten Albi tam spal, že jo, úplně nemocný. A teď říká, ty vole kluci, já to asi pásnu. Asi pás. Z toho jsme si vytvořili naše domácí měnečko. Jo. On upově, já nejdu a to pásnu. Takže jsem nakonec Albi nebo ne? Jasně, že jo. Protože jsme se s ním dělali takovou prdel. Ale jako co musím říct, ve chvíli, kdy jsem řekl, že to teda nepásnu,
tak v tu chvíli přišel Karel, a potřebujeme tam všechny? Protože jemu se nechtělo, že jo. Takže... Tak prdná, ale kdybyste mi to neřekli, kdyby Prážana řekl, hele, tyjo, možná tam potřebuje nám jedno, tak bych víš co. Mm-hmm. Tak mě jako ráno stačí. Tak bys zůstal. Tak bych, no, a nenechal bys tam třeba mě nemocnýho. Tak ty jsi stála a říkal, já jdu se pohodě. Vidíš jo. Jo. Letěl kameramana, ty jsi tak hlásil. Lince má dvě strany. Má, no. A ty máš obě levíci. Ale potom vlastně už se nic nedělo. Já jsem teda napsal ještě jednomu rapperovi ze Slovenska, který bydlí momentálně v Londýně, Alan Morin. Vlastně Karel ho našel, je to půl roku zpátky. Extrémně jsme si oblíbili jeho hudbu, tak já jsem viděl, že právě jako z Londýna. A napsal jsem mu za měsíc zpátky, že se nemůžeme srazit, když budeme v Londýně. On, že jasné chalani, že bude v pohodě. A já říkám, wow, tak to bylo super, tak jsem se s ním domluval a potom tam byl miscommunication v tom, on si myslel, že až za týden dojedeme. Takže vlastně jak my nakonec jsme se ani nedomluvili a my jsme potom letěli. Vlastně to nebyla ani energie, se nikomu vůbec nechtělo, no. Jakože my jsme sešli třeba ven, jsme šli ten jeden večer, to jsme šli. Mm. To bylo vlastně, po té challenge, ano. Jsme šli se ještě projít někam třeba na dvě hoďky, tak. To jsme šli, pak jsme šli do ty reštyky, že jo, na jídlo, na pití. Jo, večer vlastně ještě. Toto. Jo. Takže spíš taky jako pofal jenom venku. Jo, takže... Kaja zůstal doma. Projít si Kaja byl vždycky na pokoji. Takže šlo hlavně o pracovní výlet, čím byste vám povedlo, co jste chtěli, takže jste s výletem spokojení a zábava teda moc nebylo čas. Ale za mě jste taky spokojení, líbilo se vám tam? Počasí vycházelo? Jo, počasí tam bylo právě v pohodě, že jo? Počasí dost v pohodě, jo. To je moje rodná země, to už jo. Takže já se tam vždycky nadradím. Já se tam fakt cítím jak doma, to je prostě pro mě takové místo, že... Cítíš se tam jako doma takhle? Jo. Prostě to počasí, celkově ten vibe těch baráků, že to je takový old schoolish, hodně mi to připomíná jako přírodu, že to není prostě takový jakoby sterilní, které všechny baráky jsou nabarvený prostě modrá, oranžová, aby byly odlišné těch ostatních, když to tam je to vložně udělaný cihlový a konec. Jo, protože tady máme vidět ten styl brutalismus, ne dost komunismu, taky tohle se ti nelíbí, tam se ti líbí víc. Jo, naprosto, jo. Naprosto. No to chápu, ale když tam máš to nostalgii, že jsi tam prostě vyrůstal chvíli a tak. Hlavně každý zná Harryho Pottera. jasné, že k tomu dám příště do baráku. Harry jdu do baráku. Harry Potter má problém s erekcí. To psala ta Rowlingová autorka Harry Pottera, že Harry Potter má problém s erekcí. Kupujte si prášky zde. Kupujte si prášky zde. Ona si teďka hrozně rozprodává, ale taková vsuvka. Ona se hrozně rozprodává, však ona píše další díl, myslím, že jsem slyšel nějaký jo? Nebo něco. No. Takže Hermiona má být černá, myslím, nakonec se dostalo, myslím, kámo. Nevím, myslím, Ron měl být snad handicapovaný, nebo něco takového. To mi radši ani neříkej, no, nebo na straně. Šílenosti, no. Jako ne, že bych Harryho Pottera měl nějak extrémně rád, ale úplně nemám rád, když někdo, jak jsme se bavili třeba u toho Star Wars, ruší tu kulturu, že jo, toho. Jo, politická korektnost, no, taky. No, tohle je přímo, no, že jo, taky. Hmm. Prostě chce to vytřískat co nejvíce a jak jinak, tak se prostě chci zavětšit většině a LGBT komunita a takový hovna, že jo? Přesně. No, hovna to nejsou, ale chápu, jako, co myslíš. Jakože na filmografii a tak mi to přijde už přehnaný. Že celkově ne? Prostě spát tam všechno, co aby teďka momentálně trendy, no. aby to vytvořilo ve všech nějaký zbuzení zájmu, jo. Tak to je bullshit pro mě. Ono záleží, s jakým úmyslem to děláš. Když to děláš, že je to pro tebe fakt OK a ty sám tím žiješ, tak je to za mě úplně v pohodě. Mm. A když ty děláš kvůli tomu jenom... No to vidíš, že ty filmy jsou hollywoodský, takže to vidíš, o co jim jde, že jo? Mm. Těžce. Tam jako nejde nic jiného, než prostě vytřískat z toho prachy. Mně to nevadí, když to není zbytečně na silu dělaný, že třeba taková Ariel, ne, všichni známe jako bíloušku rezavou, ne? A oni tam dají prostě černošku s hnilýma vlasama, víš co, to pro mě to absolutně pak, ten příběh prostě pro mě pak nefunguje. No pro mě taky ne, pro mě. Hlavně Ariel znáš se animáčku, že jo, to přijde, ty říkáš blondýna, rezavý vlasy. Přesně, je prostě už máš už to představu, jak má vypadat, a oni ti ho nakonec zaservírují úplně jinak. A to je špatně, že? Jo, těžce. No. Stejně tak, když potlačuješ jednu rasu a vyvyšuješ ostatní, ne? Že třeba běloši jsou podle mě teďka hodně diskriminováni, třeba v té nové hře Battlefield 5. Když jsi napsal bílý muž, tak ti to zakázalo, cenzurovalo ti to, prostě to nefungovalo, když to černý muž mohl napsat. To už si myslím, že už je hodně špatný. Je to ve stromech, no. A tak to... To je na další podcast. Myslím, že na celý podcast. To je na celý podcast, takže my jsme se mohli vrátit do Anglii. Takže jak jste tam odlítali, byly nějaký další komplikace, nebo odlet byl v pohodě?
Ty jo, můj přílet byl extrémně šílený, ty jsi mi, jak jsi řekl to s tím odletem, ty jo. Já jsem, my když jsme letěli, tak jsme letěli loukost, takže prostě jsme si rozebrali nějaký místa, ne? A já jsem seděl uprostřed, prostě dvou lidí, ne? A teď dojdu ke svému místu, kouknu, ne? A mý místo prostě zaskládaný věcma, ne? A vedle prostě žena s dítětem, ne? A já říkám, ne. Prostě nechci sedět v letadle vedle dítěte, víš co? A teď ještě já říkám, tady sedím, ne? A ona teď ty věci začala vyskládávat. Tak jako chápal jsem to, pomohl jsem, dal jsem mi to nahoru, že jo? Sedl jsem si, pohoda, ne? Dítě zatím v pohodě, říkám, super. Teď vedle mě seděl týpek, ne, a furt se na něm tak divně díval, říkám, to je vaše, jakože to dítě, ne, a ne, jsi normální. Tak letíme, ne, zlítá to letadlo a on to dítě si tak lehlo, ono takhle drží, ne, on si lehlo a ona říká, bude vadit, když si ho vás opře hlavičku, a říkám, asi v pohodě, ne. A teď letíme a koukám a tyjo, říkám, tyjo, to děcko nějak jako prostě v klidu, ne, jako moc za to, že tyjo, já sám jsem byl víc vyhukanej z toho, že letím letadla nahoru, ne, tlak, všechno, a se otočím, kouknu se, a to žena má venku prso, že jo, kojího. Jo, no, padla mě normálně kojila to dítě. Ne, a já to čučím, ty vole. A ty ten týpek vedle mě taky, ne, tak se na to dívali. Úplně v hajzlu z toho a já říkám, už úplně, víš, jako, že už ta hlavička není v pohodě. Na mým ramenu, protože ona měla přední hlavičku na mým ramenu a ona ho kojila. To je divný, víš co, hrozně divný. Takže ty, ale to byl můj sled, že jo. A potom a celou dobu ho kojila, já jsem se chtěl třeba vyspat a to absolutně nešlo, víš co, to prostě ne. No buď řvalo to dítě, nebo tam měl nějakou hračku furt, anebo prostě ho kojilo, bylo to prostě divný. Hmm. Tak dlouho si letěli, že co dobu ho kojilo, byla pijavice, ne? No to hlavně tomu dítěti, kamo, mi byly třeba 3 roky už, jako reálně. 3 roky byly tomu dítěti a ono furt kojila. To je moc, kámo, ve 3 letech, ne? On si vždycky koukal tak na 20 sekund, ne? A vždycky... A přisál se zase. Já taky začím brečet. Já už jsem si úplně říkal, že ty tam musím jiné číce ciny. Však jsi viděl, ne? Já jsem radši nekoukal. Prosím vás, kluci, neřekme to tady. Takže odlet Karla byl velmi zajímavý, co máš? Na to byl přílet, ale odlet, to jsme mimochodem teda, to jsme už potom jeli autobusem, to jsme právě ve 12, myslím večer. Ve dvě ráno jsme jeli autobusem na letiště, byli jsme tam ve 4 ráno, v 8 jsme měli odlet a potom jsme vlastně celou cestu spali úplně, jako všichni jsme vytuhli, probudili jsme se až ve Vídni, z Vídně autobusem pohodička, nebo vlastně vlakem. Vlakem jsme jeli přímo do Brna a klídek už potom jsme dorazili, všichni jsme šli spát. To byl nejlepší odlet, já jsem zase seděl v uličce, ne? Dojdu tam, ne? Malej in tu prostřed, takovej. A u okna týpek, který spál úplně zalomenej, ne úplně, a říkám, jo, tady se vyspíme, ne, prostě super. Týpek ještě, ty, já jsem došel k tomu a už spál, ne, jakože týpek, tak jsem si sedl, ne, tak usnul ten int vedle mě a říkám, super, a všichni jsme spali. A pak jak přiletělo, jak kleslo to letadlo a ty kolečka prostě se dotkly toho, tak všichni jsme se probudili. Úplně nádherná cesta, nepamatuju si z ní nic. To se mi stalo to stejný, jak jsme přilítali. Jo. Ne, taky, já jsem usl, ještě já jsem ani nepamatuju se ani vzlítání. Já jsem úplně vytuhlej, tak my jsme nespali, že jo? Jo, jasně, no. My jsme tam jeli ve 3, nám jel ten bus, nebo? No. No, my jsme si dávali 20 minut hlavně Burger Kingu na letišti, že jo? Jo, jsme si lehli na tom letišti. Tam zabrali boxy a dělali jsme takový velký ohad a jsme leželi jak dementi. Jo, ale to výlet do Londýna za mě super, pracovní výlet skvělej. Ale hlavně jakoby to, ty nedorozumění, co vznikne na internetu, potom kvůli tomu videu mi přijde úplně zbytečný. To bylo třeba příště probrat některé ty videa nebo tak a podívat se, jak na vás reagovali, jak na to reagujete vy, ale nějak jste se vyjádřili k tomu. Jo, jakože tam není potřeba, tam prostě jenom to video, vlastně ten bulvár a vlastně lidi reagující na toho Kubu, vlastně on na to reagoval, což jakoby proti němu nic nemáme, on to byl hrozně osobní, no, ale nic proti němu nemáme, že jo, takže jakoby tohle. On to spíš si myslel, že on... Myslel, že jsme to udělali na trojku kvůli němu, protože my jsme ty letenky měli objednaný dopředu, že jo, a všechno. My jsme to měli naplánovaný a on právě týden předtím, než my jsme měli odlítat, tak on dal na Instagram, hele, kdo chce, aby jsem se vykoupal v Fedovým širodovým bazénu. To byl asi ten největší problém. To je ten problém právě, to fuck up, no. Protože my jsme to nedávali nikam, že jo, takže lidi to vidějou jakože...
hele, tohle je Kubovo, abyste mu to ukradli. Jo, to byl ten hlavní point a myslím si, že i z jeho strany. Protože on, jo, on prostě dal tu fotku na Instagram a z jeho pohledu to mohlo vypadat, takže hele, dal si fotku na Instagram a oni si to chytli a udělali to hned. Mm. No, ale my jsme to prostě měli dávno, dávno předtím koupený a naopak my jsme právě přemýšleli, jestli to neudělá dřív, protože... No my jsme to právě měli všechno objednané, že jsme si říkali, jo, to bude třeba pruser, že když to udělá když to jako dřív, no. Že jo. Protože my v tom máme jako peníze už zainvestovaný a teď bychom prostě tam dojeli a už bychom to prostě ani, to nemá cenu dělat. Takže bychom ani nedělali. My jsme to nedělali, no. Kdyby se to natočili a pak byste viděli, že už to dá někdo na net, někdo jiný, tak to by bylo příjemný. To není ono, no. Mě ten Kuba aspoň si nic nezaplatil, no, jako může to vyznít špatně, jo, ale prostě... Ne, on neviděl vaši stránku, vy úplně z celého, ne? Já si myslím, že když si poslechne tohle, tak s tím bude úplně v pohodě. Jo, prostě, že pochopí, jak to je. To jsem přesvědčený, že ne, ale... Jo, ale to, ale chápu tvůj point, no. Dobře se s tomu vyjádřili, víš co. To je náš point of view. Potom no. v další podcast bude určitě to jako celý fungování jako obeťaná, tak jak jsme se stěhovali a tak. Takže tam rozebereme, proč třeba Kuba odešel, bych to udělal. Klidně. To se uvidíme teda asi v dalším díle. Jo. Ale pro něček to teda asi končíme. Jo, ještě jenom možná bych řekl, že to bude vycházet pravidelně každý pondělí. Jo. Můžeme určitě říct, každý pondělí by mohl vycházet podcast. Uvidíme, to natáčíme teda, co je dneska středa. Jo, dneska je středa, natáčíme to ve středu, vyjde to příští pondělí a doufejme, že do toho dalšího pondělí stihneme natočit rovnou i betu a rovnou nějaký témata můžete psát, když tak na našem Instagramu Betaverse, tam vlastně nasledujte, protože tam předáváme náš daily content, vlastně normální život, žádná přetvářka, to je prostě čistý content, který se dávají. Necenzurovaný Instagram. Já si úplně jenom prej, normální život a to poslední video na Instagramu, ale ne tam. No, tak to jsem přemýšlel, že to normálně smažu už, ale to vadí. Takže kdyby vás to zajímalo, tak si můžete podívat na náš Instagram Betaverse. Ten prásku ještě jedno video s ním, jak jsme byli z té půdě a ty se začal s těho schodovat. Hey, to... Jo, ale to je dobrý, ale zrovna. To je velká storka, ještě úplně na poslední. Ještě do toho zacházet? Úplně. Ej, jako můžem klidně, ale... Hele, ještě poslední storka, úplně z Anglie, ne? Z toho hotelu. Z hotelu. A Práža ho natočil, ne? Když byl nemocný, prostě. A prostě ho natočil, že je zničený, tak ho natočil. A on říká, to je blbost, tam nedávej, ne? Na to ne, ale je to jenom doplním, protože ono to má právě, navazoval jsem na to, jak řekl předtím, že to pásne. Tohle pás. Jo. A já jsem dal na storku. A Albi tam jenom také seděl s kapucou, že jo, a já jsem na to napsal jenom, dneska pás. A on říká, ne, to tam nedávej. A my úplně, proč ne? A on úplně, ty vole, nějaká image a to, ne? Že jaká ale image? No, to musíme vypadat všude dobře. Věc jedna, nechci dávat úplně všechno ven. A určitě ne to, když sedím s kapucí úplně takhle skroucený, v peříně, s kapesníkem u nosu, vypadá 40-letá opuštěná paní, tyjo, po alkoholovým večeru. A mě, jak si z toho dělá vedle dneška verdel, víš, on vždycky něco řekne, to ne, vždycky mi, jo, image nebo pas. Image nebo pas. Jsme to přece jen pasáci, ne? No nic. Tak jo, dneska to končíme, loučí se s váma Carlos. Čau. Práža. Naschledanou. Albi. Čauko. Neboli Beta. Mějte se. Serus. Dobrý, ne? Dobrý. Nahrává to, jo? Nahrává to. Je tam 50 minut. Ty vole, super. Jdeme tam druhé, jo? Jo, tak